Hello and welcome to our little bookshop, bookmaking room. We haven't made videos for a long time and we thought it's time to start, so if you like the video, subscribe and do all those things and what have you. But we've got two new things to share with you and my wife's going to speak in Czech and tell you what's lovely about them. Tak, na podzim jsme vydali čtvrtou knížku z naší série Vyživující tradice. Jmenuje se Čtverocest k uzdravení a myslíme si, že to je takový univerzální návod, jak zlepšit svoje zdraví anebo pochopit, proč na tom není tak dobře. Samozřejmě, že pokud jde o tu jednu cestu ke zdraví, což je výživa, tak samozřejmě, že se opírá o poznatky zubaře Prajse, protože na trhu knih je spousta knížek o výživě, které píšou o tom, co bychom měli jíst a co by nás mělo udělat zdravými, když to jediný zubař Price na to šel v opačné kauzalitě a nejdříve si našel lidi zdravé a potom zjistil asi 11 principů stravovacích těch zdravých domorodců. Pak máme knížku. How many pages has it got? It looks like a fat one. No, tady tahle ta knížka máš i s indexem kolem 420, 400, asi 30. 430. Do you want to just open it and hold it open for the camera so you can have a quick look inside? Jo. Okay. Tak je tady Čtverocest, takhle. Má to takovou zajímavý styl dekorací. Vždycky každá kapitolka má takový ornament, takovou iniciálu. A autor vychází z Prajse, z Rudolfa Steinera, Keyseho a tak dále. Autorem je Sally Fallon a doktor Thomas Cowan, antroposofický lékař. A knížku... And this was kind of an unplanned childbirth. Další knížka, kterou jsme vydali asi týden před Vánocemi a ani tu knížku Čtverocest, ani tuhletu jsme nestihli vám v předvánočním e-mailu oznámit, abyste si koupili vánoční dárek. Děláme to až teďkom, třeba si je koupíte až na Vánoce 2024. Ale tohle je moje velmi oblíbená knížka, je to takové naše páté dítě, jmenuje se Vyživující tradice, kuchařka pro děti, kdy Sally Fallonová ještě s dalšími spoluautorkami přepracovala tu původní kuchařku pro dospělé, včetně i teorie pro děti, aby se i děti začaly učit vařit a zároveň se vzdělávat, proč vařit, jak vařit podle těch 11 principů stravovacích. A je krásně ilustrovaná, ilustrátorka kreslila pastelkama, ale podařilo se jí opravdu vystihnout ty různé potraviny od vajíček až dokonce po kosti a maso. Je to všechno kreslené pastelkama a upřímně řečeno i já ráda sama podle toho vařím. Jak dělat máslo, jak kvasit. Beautifully simplified, even for adults, not just for children, a version of the second book we have in the series, the cookbook, Vyživující tradice. And if you subscribe, I might even start speaking my funny Czech language without the titulky down. So you might have some more entertainment from me speaking. Tady. Už jsem několik receptů z téhle knížky dala i na svůj blog. Opravdu moc hezká knížečka, barevná. Who are those handsome children on the front? Tak tady tyhle ty děti, to jsou v podstatě, to je naše dcerka, když byla malinká, tak Neil udělal trošku, upravil tu grafiku. Jinak mně se strašně líbí to pojetí těch obrázků, protože ta autorka, ta ilustrátorka používá viktoriánský styl v kombinaci s takovým orientálním indickým stylem a my jsme to chtěli trochu ozvláštnit, aby bylo jasné, že se jedná o trochu jinou knížku než tu původní kuchařku. Tak Neil použil fotku naší dcerky, když byla malinká a potom použil fotografii našeho syna, když mu byly asi 2,5 roku. He was sitting on a jedek, wasn't he? But I took him off the jedek. Že tady sedí na takovém trámu a potom naproti vlastně použil zase jeho tělíčko, ale fotomontáží tady nainstaloval hlavičku sestry našeho syna Ferdy. 5rokový mladší sestru. A ještě změnil barvu svetříčku. Tak ať je to takové vyvážené. And they were both fed from the very beginning, even pre-conception, with the advice from these books. So
As you probably gathered, we not only just sell books that we just find and resell, but we live it, we benefit from it, and we do every single editing, translating, making of the book. And even now, thanks to all of your support and encouragement in buying so many books, we've bought a much bigger, your wife is standing next to a production printer. Jo. And we needed a crane. It's over 200 kilos. We needed a crane to get it into our little bookshop here. And also we bought some other machines, as you can see. So this room is rather filled up with machines. I'll just pan around a little bit. Apologise for the mess. But thanks to your support, we've been able to improve the quality of the books and to meet the demand more easily. What else would you like to say? Tak já vám moc děkuju za vaši podporu, za to, že sledujete můj blog, který najdete na stránkách kosímesnadno.cz a kde zveřejňuji svoje recepty, svoje zkušenosti s nima a vůbec všechno v kontextu našeho starého statku a našeho hospodaření. Čeká nás jaro, velmi... Okay, we're back again. We've run out of disk space on the camera. We have to delete some more. Technicality, we'll get better at this. But if we get a few subscribers from this video or some nice comments, then we're going to try our best anyway to actually, after almost 20 years of homesteading, making books, cooking and homeschooling and all these sorts of things, we will try to actually share Rita cooking in her kitchen to inspire younger ladies who don't know how to cook or aren't confident enough. And we'll try and share some other stuff. Our 18-year-old son is a wonderful gardener, so maybe I will try and video him and he'll be a reluctant star. Anyway, thanks for listening. You don't do that, don't do that. And thank you. Bye-bye.